No to je pěkný, co to máma dělá? Se dává fotka. Mama, ukaž dědovi, že se směješ. Ukaž tomu dědovi, že to nebylo zimno. Máme dělat. Ukaž němu. No jestli to ukaž. Nebude. Ale jsme se natáhli. Máš ty nohy stavit. Připravený, kluku. To nejde, to musíš zatlačit. Máš ty nohy, kluku. Počkej, tak já jsem opřel a ty tlač proti mě, ale ty prsty mi musíš potom. Tudle schovej. To je radosti. Tak. Pěkný otisk, řekni pěkný otisk, nám dělá máma. To je hezký. No, už je lepší. Jak byl skopený. To už je hezký. Ještě jeden. Jak už jmenuji. No, ještě. Ještě máme jednu nožičku, řekni. Píše mi čas. Ještě, ale co by tu děláš? Pozor, na to jsem choulostivý. Na tu kameru jsem choulostivý. No. Na to jsme choulostivý. No, tak jo. Ale to musí vydržet chvíli. A hezký, teď se hezky povedli. Jo. No, to je hezký. Taky ty. Pohle na břicho. Ne. Ten. Už. Já ho držím. I bradu mu držím. Chceš podat ten váleček? Taky mu přejet s válečkem. Dobrý. Co ti to dělaj? Tam je no ručička. To je hezký. No to se tím nelíbilo, jo. Jasně. Už to nebudem dělat. A za chvilku zase. No samou ne. Pravou musíš, pravou nemá, pravou. Byla jedno, hlavně, že tam je ruka. No to bude lepší pravečka možná. Co ti to dělají mi? To očkej, on za chvilku protáhne, on si bude myslit, že se to přebalo. Je to zaťatý obě. On to ví. Prostě podrž to prkínka, mu tam prostě přimáčka se s ním. Ano. Počkej. Tak ty tam máš ten. Kouká na to šňůru. O, chudinka. To je jako kočičí. Pokrčil ty prsty. No, on je kočičil. Ty jsi pachole. To jsou takový ťapy. To je jako kočičí packa. Hezky je to. Tak kulko. Zajímavé. Už to skočilo. Skončilo to. Au. Jak skoprně, vidíš jo, jak skoprně, malej. To je. A ty nožičky se povedly, ale. Tak šlup, ještě ho zvedni, udělám ještě to už nechám. Lajpky zvednou. Okay. Už. Tak, ještě nožičky uděláme a jde. A konečná. Pěkně dostaj. Já vím, broušku, že ti to bolí. No, aby nejel s frakturou potom. Tak, dobrý, už tě nechám. Dobrý, je to. Dobrý.